Tak, jakož nevím, jestli jste měl vypnutý mikrofon, tak to je nějaký komentář. Auto na ventily, kontroluje se ventily, rozdělovač, takže se jistě, že jsou utržené závity v prsou, takže se proškovali závity, karpet se seřídil, začí to, dobrý, snad. Že ty tlaky jsem chtěl udělat, tak můžu zkusit. A tady vlastně se to udělali ventily, ty tam trošku se zkontrolovali a ztratila nějaká podložka, matička a jeden píst tam schází v tom motoru. No a teď jsou tam určitě tlaky, nemá se měřit, to se nevím, že ten motor je dole v prdeli. No a asi všechno, no. Přes těch zkontrolujeme, potom až to bude pořádný. Já si kačku tam celou dobu pokojím.
ještě radiátory do toho. Teď jdu kvitovi to. Nesplnili se, no. Ten má důvod. To je zase mi pachy. Co ještě bude? Ne, že tam je víc, nezdá. Je to počím vyvávat, a tady to není, no. Je to chrát obsahem. Zlejnost. Cepět. Ale. Takže máme vzor venku, ventil je hotový a chtěl jsem se tady utržen závity na rozdíl, či to nějak teklo. Tak já to tady vzal, no to vemu takhle ten vrták, já to vemu tady jenom toho kula, ne ty vole, to hřešen ne. No, viděli to na ty, aspoň na dvě gumy, až já zůstal jenom jednu. No a tak bylo motoru by taky propál a rovno toho. Chtěl bych si přinést tak rupáš, na to bych si dal přinést radši. Byl vyřešen. Opravdu bude dokonána, to bude. Fakt to bude skoro se nic tam, co jsem přijel. No. Metr se už je nešťastný, takže bude tyhle zamášnou slzu. A... Že to je, dáme rovno ekologickou likvidaci, hele, co to je na to? Ekologickou likvidaci, hele, ne to lepší, to nebylo, ale asi jo, co? Bylo vyřešeno vlastně, žádný stres, co je, že to kupuje něco jiného, tak no to bude. No a jako se u toho čistí špony, po helikolování závitu na rozdělovač se udělali druhý ventily, jak je vidět, taky MPčko a hlava s kožilovými pérama. Jo, ty MPčkový motory měly vlastně, velice MP měl kožilový pružiny, stejně jako tam je pružitá, taky hlava, že jo, MPčka, že jo. No. Takže to je to natáčené, bude to furt stejný a posledně zpátky, tam dá se zpátky rozdělovač. Už to je zavrčeno. Ale tak jsem natočil ten speciální binder na upravování výška, to je masakr. To je prostě... Všichni závodníci se nechte inspirovat, to je prostě top. No. Tady dvě pružníky na ten velcení to úplně velký. Jedna nefunguje, jo? Nebo jedna je málo, nebo... Když máš tady 36-kovou jednu a to je 120-ková. Vrčí to! Ne, to šápnu. Zažili se z toho vypukle kvůli ty onice a různé náhradní díly. Tak vrčí to, trošku bude větší předstih, tady se řídil předstih. Když je to rozhrabal, to nemá cenu, to je prostě špatně. Když to nemá toho hrabat, takže když to něco funguje, to skončí jako tohle to modrý. Ano, pravdu máš, pravdu. Takže to taky vrčí, no a jde se asi nažrat. Vidíme. A jako znamená sprint, co je rychlejší, jestli modrá nebo bílá. No, 120 nebo fáčko. No jo, mikrofon uvidíme, odběrte, sdílejte, že jo? Přesně. Máš odběr? Mám. Máš odběr? Palec nahoru. Hele, nemá odběr, hele, to je on, jdi toho. Ten má odběr. Palec nahoru. Nemá nic. A jeď na videa, če je učumí? Co? Na videa učumíš? No, ale na dětský. Na dětský, jo. Baby Shark, to už si dívá i malej, ty vole. No, já už to... Baby Shark tu, jo, tak... Takhle tutej ne. Někdo to naspíval i česky, jak to ono to je. Děda žralok. Jo, táta, jo, jasný. No, ale ještě ten ne, gumy maci ne, dobrý ne. No, to ještě nedošláš, jo? No, on si to neumí sám pustit. Takhle. Tam pak skáče samo, jako víš. Jo, ty výplachy mozku, jo. No. Vypadá to hezky. Ten nový kolo. Co? To vypadá hezky na tom sluníčku. To taky. Má taky hezký kolo, to koupáme máš, tyhle. Nějakýho Maška. Jo, to bylo určitě vojebal, ty vole určitě házeli a byli šatý a byli z plechu a místo elektronu, že jo? No nic. Z traverzy. Minimálně. Z papů deklu, ty vole, vystřelaný asi vlnitá lepenka to byla asi, že jo? A drželo to okázat 15 vrstev barev v sobě. Tak to má správně být.
Tak zdar.